Boarding. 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 Give me finger. Boarding. Finger. Finger. Boarding. Finger. Finger. Na konci vyberte takový obrázek, který charakterizuje v podstatě vaši filozofii, váš přístup, tak, jak vy pracujete ve skupinu. Czy teraz właśnie wybierzcie obrazy, który symbolizuje wasze podejście do pracy z ludźmi, który symbolizuje to, w jaki sposób pracujecie z grupą. Oh. Magik. Magik. Czarowny ústoček. Chusteczki. Czarodziejskie chusteczki. Czarodziejne chusteczki. Každá skupina. Každá grupa. Jak jste byli teď po třech? Tak jak byli v těch trojích. Si vezme jeden šátek. Vybírá jednu hustečku. Ale ale ta skupina se musí domluvit, který chtějí. Každá grupa musí se mít s sebou domluvit. Musí s tím všichni tři souhlasit. Počkej, ještě ne. Musí s tím všichni tři souhlasit. Všichni. Cała trójka musi zgodzić się z wyborem. Tak jak ktoś szkrtlesz, tak się to możecie puścić, jo? Zaczynacie dopiero jak powiesz szkrtlesz. Szkrtlesz! Mi się podobała ta tylko na kropkę rogę. Tak? Nie dowiadałyśmy. Wszyscy mają chusteczki, każda grupa ma? Jo? Wszyscy się umówili, że zgadzacie się? Każdy si chusteczek da na krasne miejsce w tomhle tom rozsahu. Wszyscy tak, dookoła tu na jakieś bardzo ładne miejsce. A biegiem trzech minut. I przez 3 minuty se pokusí z przyrody najít co nejvíce předmětů. Staráš se znaleźć w naturze jak najwięcej przedmiotów, které naprosto přesně korespondují s tou barvou, co má ten šátek. Które dokładnie, perfektně pasują do koloru dudla. Jmenuji se Loco Loco a jsem avantgardní umělec, který maluje hlavně na podzim. Nazývá se Loco Loco, je avantgardovým artistou, který maluje głównie přes jesień. A tirasky jsme na krásné vernisáži. V tom momentě jsme na pěkném vernisáži. Naše gostov, naše vystavy. Naše gostov i naša vystava. Takže já bych teď rád, bychom mohli jít po grupech. A grupa nám představila jejich prácu. Chtěli bychom teraz přejít po grupách, aby každá grupa představila svoje práce. Kde jsou autorovia? Tady máte mikrofon. Proszę, mikrofon dla vás. Tu zrubajam vlastně tam piękne. Kowaliki, tak? To kowaliki. I widzimy te piękne obłoki tutaj, takie płynące na niebie. Nie wiem, czy państwo sobie tutaj widzą, czy to ten artysta właśnie tak po pędzlem lekko, leciutko pociągnął. Krasno. Dobra praca. Kupnico. Bardzo piękna. Oj. Czy wiecie, które zwierzę jest najbardziej niebezpieczne w lesie? Człowiek. Ja wam to zwierzę ukażę. No, pokażę nam to zwierzę. Jestli teď každý by to zrcátko si mohl dát nad hlavu. Tak, żeby teraz każdy lusterkę dał sobie i położył nad głową. Upa!
fantastic. Je vám zima? Wow. Já mám pro vás malý tanec. Tančíme labadu, labadu, labadu. Tančíme labadu, labadu. Hej! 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 Za ruce? Ano. Za ramena? Ano. Za vlasy? Ano. Za kolena? Ano. Za kotníky? Ano. A je vám teplo? Kdo dostane chustečke, stane se normálním člověkem. Nedá se nic dělat. Nic s tím nemožné zrobit. Musíme si vzít chustečky. Musíme vzít chustečky. A stanou tak se z nás normální lidé. Když zostaneme normálními lidmi. Duša je normální, jak je normální, má ruce před sobou. Marek je taky normální. Já tež jsem normální. Taky má ruce před sebou a zavazané oči. Teraz mě vyjde, tyko, že byl... jako když má zavazané oči. Jo. Když se potkají dva normální lidé, jak se potkají dvě normální osoby, tak na sebe houknou. Ha, takže vy musíte pořádně. Ha! Musíte to zrazit pořádně. Teď víte, že je normální. I vtedy větě, že je normální. Tak se odpovídáte za někým dalším. Teraz spíšíme, tak? A jste taky normální. Ha! No. Ha! Normálně. Kdo je Drákula? Ten, kdo, má ten... taky zavázané oči. Drákula tež má zavázané oči. Má ruce před sebou. Má ruce před sebou. Chodí pomalu, ovko. Chodí tak samo, jak normálně. A Marek je normální, já jsem teď Drákula. Marek je normální. Okay. Drákula nic neříká. Nic nemluví, Drákula nic nemluví. Drákula je potichu. Tichutko. Ale teď se stal Drákula i Marek. Aha. Já? Přes styčnost s Drákulou, že jsi Drákula. Už jsme dva Drákulové. A Drákula je potichu a rozmáhá se. I Drákula chodí potichutku i rozplenuje se. Kdyby náhodou. Kdyby přepadky. Se dva Drákulové sešli. Zešli se dvaj Drákulově. Takhle. Tak se odrazí a jsou z nich zase normální lidé. Odbíjou se i znovu jsou normálními lidmi. Teď mi řekněte, kdo je Drákula? Pověz si, kdo byl Drákula. Ty budeš Drákula? Kdo je Drákula? Kdo je Drákula? Kdo Drákula? Kdo je Drákula? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dolu, dolu. No. A kdo byl pierwszy? My máme 10 Drákulů. Tady. 10 je tutaj Drákulí. A já jsem nikomu neřekl, že jsi Drákula. Nikomu tego nie mówię. Nikomu nie powiedział. Když se budem dívat z pozice her v přírodě, jeżeli będziemy patrzeć właśnie z punktu takiego widzenia gier w naturze. První stupeń są úvodní seznamovací hry. Pierwszy stopień to są takie wstępne gry na zaznajomienie się. Dalszy stupinek są potem gry zahrzewacie. Drugim punktem to są gry takie rozgrzewające, aktywujące. A ty mają dwie rozdzielenie. Jedno jest na ciało, to znaczy, że im jest zima. Fizycznie potrzebują ogrzać, je im zima. Te ogrzewające są rozdzielone na dwie grupy. Labadu, labadu. Jedno jest na ciało, typico, czyli po prostu jest tam zimno, to jest to, że zagrzewa ciało. A nebo psychicky, emocjonalnie jest to studeni, jest potrzeba tą atmosferę zlepszyć. Lub drugie, oni są tak naprawdę zimni emocjonalnie, nie mają nic w sobie jakiegoś tam
ognia i trzeba polepszyć tą atmosferę. Duszę. Tak.